protože ty 3 měsíce byl to nářez, takže jsem víceméně spal. Konečně doma? Konečně doma. Ne na hotelu? Konečně dlouho. Jsem to víceméně prostě prospal a nic jsem nedělal, nic jsem neřešil. A teďka zase jsem naplno tady a pracuju. Je to dobře. Mimochodem, jak jste trávili jako rodina Silvestra? No jako rodina nevím, ale já jsem Už jsi pracoval? Já jsem zpíval, no. Není to ani tak práce, je to zábava, je to skloubené v sobě. A já jsem teda měl na Silvestra 2 koncerty, takže jsem si ho až tak neužil, ale bylo to prima. Ne, tady je na něm vidět, že když vás práce baví, tak můžete si dovolit říct, to není práce, to je zábava. Jenže když to právě je ta zábava, tak ta práce má potom fantastickou úroveň a pro nás má to velikou, vysokou jakost, jestli to můžu takhle říct. Martine, tady je spousta tvých fanoušků, faninek. Lucka třeba tadyhle. Těší se strašně na autogramiádu. Určitě. Co můžeme fanouškům, faninkám slíbit? Já vím, že ty vlastně máš svoji kapelu už léta letoucí. Co se chystá teď ve spolupráci Martin Chodur versus kapela a nějaká deska? Máš už nějaké plány? Tak my samozřejmě na desce pracujeme, jedáme s vydavatelstvím Sony. A co to vlastně bude, to se prostě uvidí, no. Uvidíme, co budeme mít za písničky, ale rozhodně jsem chtěl nějakou větší produkci, než jenom obyčejná kapela, protože se mi líbí třeba dechy a takové věci. Čili skladby vznikají teprve? Ano, skladby vznikají. A deska tím pádem možná někdy na konci léta, začátku podzimu by se mohla objevit. No bude co nejdřív. Budeme se těšit. Jinak já jsem rád, že i bez těch odposlechů podáváš perfektní výkon. Poprosím další potlesk, protože opět zpívá Martin Chodur! Forever stuff today, all the lonely hearts in London caught that plane and flew away. And all the best women are married, all the handsome men are gay. You feel the pride. Yeah, one down and one makes you hear, 'cause you can't avoid the sentiment that echoes in your ear. Singing loud will kill the pain, singing loud will stop the fear. Do you believe?